aqui para ela. Não vi só que Rodney, né? Para você. A tua é a Rodney é lá. A tua é a Kelly. Vai, Mãe, né? Mãe, a força de tem, camarada. Takže, Maria, força de ti, vysoký, opilím. Takže, tyhle ty dva se rozhodli, že vydají novou věsku takzvaného čínského flamenga. Nahráli, pozvali si operní zpěvačky z pekingské opery, všechny přišli v hedvábních roubách, dokonce Li jednou měl krátkodobě citově méně hodnotný stav a podařilo se jim vytvořit desku. Ale deska nešla na prodej. A Li pořád duma, čím to je, že deska nejde na prodej. Odjel do Šanghaje. A tam deska zase nešla na prodej. Odjel do města Wuhpo na rusko-čínských hranicích. Tam strávil 3 roky ve vězení, ale i teprve. Co vědat, jako by ne. Až pak krásná dívka z pekingské opery mu řekla, musíš mít reklamu. A tu v Hongkongu vylepil billboardy se svojí deskou čínské flamenko. A od té doby titulní melodii čínského flamenka hrají ve všech médiích. A my vám tady s Johnem předvedeme skladbu čínské flamenko.